Pod videem TOP 10 nejlepších her všech dob, kde jsem mluvil o mých nejoblíbenějších hrách a pro mě nejzásadnějších hrách, se nejčastěji objevoval komentář právě o Red Dead Redemption 2. Co si o tom myslím a jestli jsem to hrál, nebo že to lidé doporučují a tak dále. A ano, hrál jsem to. Dokonce jsem to měl předobjednané, takže jsem to hrál hned, jak to vyšlo na PlayStation 4 a nebyla to pro mě nejlepší hra všech dob. Dokonce to pro mě nebyla ani ta nejlepší hra toho roku. A to protože mám s touhle hrou jeden velký problém. Pravděpodobně bych mohl udělat obří recenzi, protože někteří si teď možná myslí, že tu hru nenávidím, což není pravda, ale dnes už je trošku zbytečný pozdě popisovat, jak má ta hra úžasný technický a detailně vytvořený svět, který je plný maličkostí a živý, jak je sound design a vizuál naprosto skvělý a uchvatný a to vše tvoří atmosféru, která vás přenese do jiného světa. Prostě jen chvíli poslouchejte všechny ty zvuky. I bez obrazu hnedka víte, kde jste. Tohle už všichni stejně víte. Mluvil o tom úplně každý snad na celém internetu. Stejně jako víte, že Arthur Morgan je pravděpodobně nejlépe napsaný originální herní protagonista všech dob. A i když mám pár výhrad k tempu příběhu a k délce epilogu, kvůli které člověk neodejde ze hry tak naplněným způsobem, jak by mohl, tak to není to hlavní, o čem chci mluvit. To, co tu dnes rozeberu, je něco, co jsem vlastně strašně chtěl rozebrat, když jsem zakládal tento kanál a ještě se jmenoval Herní hroty. Jenomže než jsem se k tomu dostal, tak jsem měl pocit, že už je příliš pozdě a už jsem neměl ani chuť a motivaci moc to rozebírat. A ta jiskra, ty myšlenky se jakoby lusknutím prstu vrátily u čtení komentářů pod tou top desítkou. Takže teď jsme tady a konečně o tom budu mluvit. Můj největší problém s tou hrou je v náplní misích. Čím dál jsem se ve hře dostal, tím víc jsem začal nenávidět, jak Rockstar dneska tvoří hlavní mise a jaký mají design. Nevím, kdy jsem naposledy hrál hru, která by tak vybízela k různým nápadům a svobodě, ale přitom kdykoliv jsem zapl hlavní misi, tak jsem měl pocit, že mi víc a víc svazují ruky. A musím dělat vše tak, jak autoři po mně chtějí. Tento přístup k příběhu nebo hlavní misím není nutně špatný sám o sobě. Existují vynikající hry, které jsou přímočaré a každá zkušenost všech hráčů, co si tu hru zahrajou, bude sice velice podobná, ale přesto úžasná, protože autoři chcou, abyste zažili tento příběh tím správným způsobem ve správném tempu. Hromadu takových her naprosto miluju. Stejně jako miluju hry, které jsou ale pravý opak, které naopak dávají hráči neuvěřitelnou volnost v tom, jak splní jednotlivé úkoly. Většina hráčů bude mít dost odlišnou zkušenost s touto hrou, protože existuje milion cest, jak dosáhnout svých cílů a tím tak splnit jednotlivé mise. Někdo zvolí přímočarý akční postup, někdo nenápadný a tichý, někdo použije pasti. A tyto hry prostě miluju úplně stejným způsobem. Red Dead Redemption nabízí oboje, jak přímočaré hlavní mise, tak otevřený svět plný možností a vedlejších aktivit, které tvoří unikátní zážitky. Takže by tohle měla být vlastně ideální kombinace a ideální hra pro mě, ne? Oba dva přístupy ke hrám, které miluju v jedné hře. Jenomže to je právě ten hlavní problém. V jednu chvíli mám naprostou svobodu v tom, co a hlavně jak to můžu udělat. Ale v tu druhou chvíli musím jet po předem nalajnovaných kolejích, musím jet tou zamýšlenou cestou, musím čekat, až mi ta hra řekne, co dál mám udělat a jak to udělat. V moment, kdy jedu jinudy, mi se selže. V moment, kdy se pokusím obklíčit nepřátele, mi se selže. V moment, kdy chci jít tichým postupem, mi se selže. V moment, kdy si nejsem jistý vítězstvím v pokru, kde mám zvítězit, tak radši položím karty a počkám na příští tah, mi se selže a ta hra pokru bude vždy stejná se stejnýma kartama. I v misi, kde prostě člověk má ukrást dokumenty pomocí nenápadnosti, nemůže být nenápadný svým vlastním stylem a vylíst na střechu, protože mi se selže. Tohle věčné skákání mezi přístupy je to, co mě opravdu dokázalo frustrovat. Zvíře, které je zavřené v zoo, si časem zvykne na život v zoo. A pro zvíře, které se tam narodí, je to více než přirozené. Čili když začnete hrát hru, která je takhle limitovaná a lineární, vy si na to zvyknete a přistoupíte na podmínky té hry a užijete si to. Ale když vypustíte lva do divočiny a pak jej zase zavřete do klece a takhle to budete furt střídat, tak bude trpět o to víc. Bude trpět po každé, co ji vypustí a znovu zavřou. Zatímco lev, který bude celou dobu zavřený,
bude pravděpodobně šťastnější než ten, který ho vždycky na týden zavřou, protože už dávno zapomněl na tu svobodu a nemá pocit, že je to něco, co mu chybí. Nepotřebuje to, co je tam venku. Ty možnosti. A tohle pro mě nefunguje, protože se Rockstar plně neoddá typu hry, kterou chtějí udělat. Jedna polovina hry je design ve stylu lineární horské dráhy jako Uncharted, ale druhá půlka hry je zase nadizajnovaná jako otevřený realistický kovbojský svět ve stylu Breath of the Wild a tyto dva designy se perou takovým způsobem, že ani jeden nenaplní svůj pravý plný potenciál. A potom to ve srovnání s hraním jiných podobných her působí jako mučení, jako by si hra se mnou pohrávala a kdykoliv se naladím na vlnu jednoho z těchto designů, dostanu kopanec do koulí nebo facku, stejně jako to trápí toho lva, kterého zase zavřou do klece. A já bych třeba netoužil tak moc po té volnosti, nápaditosti, kreativitě a možnostech, ale když mi ta hra k tomu vyloženě vybízí a potom kdykoliv zapnu hlavní misi, to nemůžu udělat, nemůžu být kreativní, tak to prostě bolí. A kvůli tomu pro mě ta hra nikdy nedosáhla takové nápaditosti, osobitosti a zajímavosti jako její konkurence v obou dvou stylech tohoto designu. V designu, který Rockstar ale nastavil, člověk musí dojet na místo, kde začne mise. Potom se ale musí přesunout na místo, kde se mise opravdu odehrává. A většinou musíte jet s někým, což znamená, že musíte jet jednou plánovanou cestou. Tam vždy uděláte přesně to do detailu, co po vás hra chce, dokud se věci nevyhnutelně neposerou. A to se děje furt dokola. A já nechápu prostě proč. Proč má každá mise úplně stejnou strukturu? Rockstar vytvořil tento úžasný, detailní a nádherný svět jen proto, aby mě zavřel do klece a poslal po kolejích, které pro mě nalajnoval. V jednu chvíli se člověk připadá jako drsnej kovboj, který si všímá okolí, řeší problémy po svém, přežívá v nehostinné divočině, nejkreativnějšími způsoby vykrádá obchody a zabíjí lidi. Ale když zapne misi, připadá si jako malý klučina, kterého Rockstar tahá za ručičku a připadá si jako úplně hloupý dítě. Zahraniční youtuber NakedJakey proto měl perfektní přirovnání ve svém videu, které je mimochodem mnohem lepší než to moje kdy bude, takže se když tak na něj koukněte, pokud umíte anglicky. V tomto videu přirovnává bednu s legem k otevřenému a volnému designu, k tomu lvovi v divočině. A Lego, které skládáte, podle návodu přirovnal k lineárnímu a přímočarému designu, k tomu mému lvovi v zoo. A podle něj, stejně jako podle mě, jsou oba dva tyhle styly naprosto v pořádku a zábavný. Ale Red Dead působí, jako byste před sebou měli tu bednu plnou možností a kreativity. Mohli jste si poskládat úplně co chcete. Ta bedna vás k tomu vybízí, jenomže jednou za čas přijde do pokoje váš starší sourozenec a začne vás nutit skládat kostičku po kostičce tak, jak on chce. A to prostě není zábava. Breath of the Wild mi ukázala, že někdy je míň opravdu víc. A prostě občas stačí ty nejjednodušší popisy toho, co máte ve hře udělat. Někdy prostě stačí říct, unes tuhle postavu, získej tyhle dokumenty, zabij tohoto týpka. A jak to uděláte, je už čistě na vás. A v tom je ta největší zábava. Když vám hra řekne, že máte schovat vůz někde v ústraní, tak to nemusí být přesná lokace na mapě jak pro retarda, kde ji musíte schovat. Mohlo by to být kdekoliv a hráč by s tím mohl být naprosto kreativní. V Zeldě máte jeden hlavní úkol. Je to porazit Ganona. A pokud chcete hnedka po zapnutí hry vstát a jít do hradu a zkusit porazit Ganona, tak to můžete udělat. Ta hra je tak moc volná v tomhle tom. A já neříkám, že Red Dead Redemption má být až tak volné, ale náplň některá misí mohla být o dost svobodnější. Samozřejmě některé mise by nemohly být stejné s tak velkou volností a díky tomu máme úžasné momenty, kdy se člověk cítí skvěle a stojí opravdu za to jako tento. Čili u některých misí se dá naprosto pochopit, že jsou takhle lineární. Ale všechny tyhle ty momenty jsou pro mě zahlceny repetitivním děláním toho samého furt dokola, tím neustálým voděním za ruku, které bylo pro mě únavné a nudné a zkazilo mi to do určité míry dojem z celé hry. A doufám, že u dalších projektů se Rockstar zaměří na jeden z těchto přístupů a ten dovede k dokonalosti jako dříve. A nechápejte mě špatně, podle mě ta hra je ve velké míře fakt úžasná a skvělá, ale pro mě tak skvěle detailně vytvořený svět nemá tak velkou hodnotu jako velmi zábavné hlavní mise, kde pocítím tu volnost, kde pocítím tu kreativitu, kde pocítím ty možnosti. A víc než detaily světa, mě zajímají detaily v tom, jak různě můžu plnit mise.
A stejně ta hra je pro mě pořád 9 z 10, je to téměř mistrovský dílo, ale pro mě to nikdy na to desítku nedotáhne a nedotáhlo. Už jen tady skrz tenhle ten problém, který se hrou mám. Nakonec ale chci říct, že absolutně chápu, pokud tohle některým z vás, některým lidem vůbec nevadilo, že přistoupili na ty podmínky, které vám hra stanovila a užili jste si to na 100%. Já sám vím, že podle mě nejlepší hra všech dob také není dokonalá a bezchybná, ale to podle mě není žádná hra na světě. Jenom záleží na tom, jaké prvky jsou pro vás důležitější a pokud jsou opravdu dobré, dokážou zastínit ty nedokonalosti a chybky, které třeba hry mají. Proto jsem si užil i Cyberpunk 2077, zatímco pro jiné to bylo největší zklamání všech dob. Já jsem od toho nechtěl městskou akci, já jsem chtěl skvělý RPGčko, který bude mít parádně napsaný vedlejší příběhy, i ten hlavní příběh a skvěle vytvořený zajímavý lore okolo světa, a to jsem dostal. V tomhle videu jsem chtěl jenom poukázat na to, proč pro mě Red Dead Redemption 2 nebyla dokonalou hrou a proč to tak může mít i víc lidí a tak snad pro ně najdete teď větší pochopení. A snad v tom někteří z vás také našli sami sebe a svůj problém s touto hrou. Děkuju moc za sledování, doufám, že jste si video užili a je to fajn pocit konečně to dostat za sebe, protože je to fakt něco, o čem jsem chtěl mluvit od založení tohoto kanálu. Budu moc rád, když zanecháte like, napíšete komentář, kouknete se do popisku na možnosti, jak kanál podpořit, nebo na odkaz jako Instagram, Discord a tak dále. A nakonec děkuju všem úžasným členům, kteří podporují tento kanál finančně a nebýt nich, tak se těmto videím nemůžu tolik věnovat. Děkuju moc a uvidíme se někdy příště. Zdarec!